Dobrý den, přátelé. Dneska si společně připravíme pečenou pražmu plněnou bazalkou s rajčaty na česneku. Začneme tím, že si připravíme pražmu. Jako první musíme vyfiletovat. Bude to takové trošku neobvyklé filetování, hned vám to ukážu. Ta pražma už je teďko zbavená šupin, vykuchaná, dobře omytá. A já teďko povedu tady ten řez, podívejte se na to, po té páteři směrem k ocasní ploutvi, ale nedoříznu úplně. Takové 2 až 3 cm nechám. To samé z té druhé strany. Mimochodem, pražma je jedna z těch ryb, když neumíte filetovat, tak na pražmě se to velice dobře můžete naučit. Hlavně, když je takováhle menší. To samé z té druhé strany. Filátko odklopím. Vyjmu tu kostru s hlavou. Zalomím, vyříznu a mám to. Tady to samozřejmě použiju do vývaru, hlavu zbavím žaber a očí a můžu získat krásný vývar třeba na nějakou polévku nebo omáčku. Teďko dokončíme to filetování, vyřízneme žebra. To samé jako u té kostry, máme materiál na vývar. Asi to takhle otočím, to mám nejraději. Vyříznu žebra i z té druhé strany. Poslední, co ještě potřeba udělat, je pinzetou vytaháme ty drobné kůstky. Ty jsou zhruba tady uprostřed toho filetu. A jednu po druhé takhle vytáhneme. Samozřejmě z obou filetů. Takhle připravenou rybu okořeníme zevnitř i zvenku. Ten pepř dáme jenom dovnitř na to maso, ne na tu kůži. On by se při pečení mohl spálit. Já tady mám čerstvou bazalku, kterou nakrájím na nudličky. Bazalka se neseká, ale krájí. Klidně takhle nahrubo. Větší množství té bazalky dám dovnitř té pražmy. A aby to celé drželo pohromadě, tak rybu svážeme proužkem lahutkové cibulky, anebo to může být i pórek. Podívejte, takovýhle hezký balíček. V podstatě to bude takové dárkové balení ryby. Určitě je tady to meníčko pro slavnostní příležitosti, když chcete třeba potěšit svoji drahou polovičku. Takhle připravené ryby dáme do pekáče nebo zapékací misky. Kápneme trochu oleje a pečeme v předehřáté troubě na 180 stupňů takových 10 až 12 minut. Výhodou tady toho receptu je, že uděláme na začátku všechnu tu špinavou práci, potom to dáme do trouby, uklidíme si a potom už jenom čekáme, až jsou ryby hotové. A tady si připravím přílohu. Jako jedna příloha bude vařená rýže, hodí se to k tomu velice dobře, musím říct. Sekaný česnek. Nechám krátce spěnit. Záleží to samozřejmě na vás, kolik česneku máte rádi. Můžeme přidat i trochu pálivé papričky, kdybyste chtěli trošku pikantnějšího, určitě by se to hodilo. Na ten zarestovaný česnek, který trochu zezlátne, když teďko vidíte, tak přidáme nakrájená třešňová rajčátka. Já to vypnu, nechám jenom to zbytkové teplo, aby mi ty rajčata prohřály. Prohodím. Přidám zbytek nasekané bazalky. No a můžeme servírovat. Takže rýže. Pečená pražma. Vypadá jako celá, ale vykoštěná, to my víme, plněná tou bazalkou. Rajčata. Pár jich dáme tady na tu rýži. Pár lístků čerstvé bazalky. A úplně nakonec ještě pár kapek olivového oleje. Máme hotovo. Děkuji za pozornost a přeju vám dobrou chuť. Chcete se naučit další kuchařské techniky? Sledujte Kulinářskou akademii Lidlu. Každý týden přidáváme nové návody.